Jak je na tom aktuálně český realitní trh? Tomáš mi dal zadání, abych uváděla fakta. V žádném případě tedy nepřebíráme názory různých ekonomů či rádoby odborníků. Takže fakta. Český statistický úřad uvedl, že v druhém kvartálu roku 2023 se ceny nemovitostí propadly meziročně o 7%, což je nejhorší meziroční propad v historii měření, tedy vyšší než v krizovém roce 2010. Jako typický příklad můžeme uvést Prahu. Zde bylo v prvních třech kvartálech roku 2023 do katastru nemovitostí zapsáno 26 069 vkladů vlastnického práva a 9 328 vkladů zástavního práva, což je méně než během světové finanční krize v roce 2009. Z tohoto pohledu je na tom český realitní trh nejhůře za posledních 15 let. Ceny klesají a prodává se málo. Ale i tak lze prodat nemovitost úspěšně. Tomáš Kučera o tom píše nejen ve své nejnovější knize. Jak úspěšně prodat nemovitost najdete i na webu www.tomaspomlčkakučera.cz.